Takže čau lidi, já vás vítám u mého druhého let's play na hru Shixen Fidget a chtěl bych se omluvit, že jsem teď dlouho nenatáčel, ale úplně jsem neměl vůbec chuť, vůbec jsem neměl, a takže teď už možná budu natáčet skoro každý den. Tak to bylo to, co mám chtěl říct, a pokud ještě nevíte, tak zítra vychází server 22. Dneska teda vychází v 16:00 a je to 31.1.2014, tak určitě hrajte, kdo chcete, a my se můžeme pustit na hraní. Jsme na světě 14, kde jsme se jdeme hlídku, podívám se do pošty, laskavost, jo, možná dáme pak like, máme cechovní válku proti Metaxam. To myslím, že nedáme, tak dáme, dobře my. A přihlásíme se k obraně a k útoku. A už jsem totiž level 147, což je super, a padla mi z WC úžasná epická zbraň. Na všechno je to velký řeznický nůž. A tady mi padlo z temného jezdce rukavice z ohnivé oceli. Ohnivá ocel je materiál složený z ohně a oceli. To je docela jakoby pochopitelný, ne? A už mi došel okřídený. Sakra. Tak, to nepotřebujeme. Zbrojírna. Tak, tady taky nic nemáme. Si vypnu tohleto, potom mě štvem. Tak, a vypnu to na všech účtech potom. A jdeme tady do podzemí proti koštěnému válečníkovi, kterého jsme nedali. Dáme si quest, třeba tenhle ten, a přesuneme se na set 18. A na světě 18 máme tu kartu, skončí cechovní válka proti White Tiger, kterou jsme vyhráli. Přihlásíme se. My jsme ji vyhráli s přehledem a oni na nás útočej. Tak proč ne? Tady máme už jenom zabijáka, kterého zkusíme dneska dát. Tak ze zrcadlení mi padlo ten epický štít na všechno. Obratnost to nepotřebuju. A teď se taky vypnu. Ano, zapomněl jsem hodit do WCčka na E14. Tak, tady hodím Epic, který můžu poté prodat. A zabiják, prosím, moc tě prosím, bani. Škoda. Sakra. Ještě se omlouvám, ale já se rychle vrátím na E14. A hodím tam něco do WCčka. Tak. Teď můžete vidět Skype, sakra. Hodím do WCčka tohoto. Obratnost. To dám na průzkumníka. 600, 630, jo, lepší. Tak, quest a S15, kde máme, to nevím, jestli to určitě si to nevíte asi. Ne, určitě to nevíte asi, co to asi melu. Tak je ráno, 9 hodin, jsou prázdniny, že melu plný kraviny. A mám sladkou hůl zla, ale na podzemí používám tohle, protože mám tam jinosvěťáka a ten je na inteligenci. Tady zase nemáme žádný elíky. Tohle si vypnu. Hop. A výdrž. Inteligence 237. Neberu. Jo. Hodíme tady do WCčka. Boty. Ano, boty. A mám tady si jiného svěťáka, který taky nepadnul. Tak. Přesuneme se na svět 19.
To jsem rád, že teď nemám lagy. Vyzvednu si hlídku, udělám se do cechu. A mám cechní válku proti Big Bang. OK. Tak. Super. Porovnat věci off. Tak. A tady mi padnul dračí oheň. Jak se to jmenuje? Dračí oheň, oh yeah. A máme luxusní elíky tady. Obratnost. Výdrž. Inteligence, to se nedát nebudeme. Jej. Obratnost 204. Neberem. Teď se omluvám, teď mi pípá SMS-kam. Nechám to bejt. Tak. Tady taky nic nemáme. Já si vůbec nedávám arény. Jsem na to úplně zapomněl. Tak teď si je budu dávat už. A vyhráli jsme ji. A jdeme do podzemí proti drak chladu. Nechám to běžet a zadně se podívám, co mi píplo za SMS-ku. Aha. Sakra, nedali jsme to. Škoda, tak dáme si quest. Quest. A přesuneme se na S20. Musím dát to pro nerušit. Tak, mám nerušit. Tam to pak musím zakrýt, co tady vyskočit ten Skype. Tak. Jasně, tady zase mám tohle porovnat. Nic nemáme. Škoda. A dáme si podzemí proti krutý gremlin. To nepadne. Škoda. Tak, S21. Doufám, že žádný účet nevynechám. Je zapomněl. Tak, pošta, cech, cechovní válku proti gambleřím. No, podíváme se do čarobchodu. Obratnost 112, určitě beru. Obratnost. Tohle prodám. 96, to mám lepší. Obratnost 107. Beru. Prodám. Tak. A ne, vrhneme se do podzemí proti pirát, krvavý nos. Ne, pirát trpaslík. Přeřek, nevadí. Dáme si quest a ještě dáme si arénku. Já se omlouvám, že na ty arény zapomínám, ale já normálně, když hraju třeba touhu, anebo takhle, tak prostě arénky nedávám. Nedávám. Prohrát cechovní válku, to mi neříkej. Já oni nás otočili, takže v pohodě. Podíváme se do čarobchodu. Tak. Obratnost 100. O jednu lepší, ale já to vemu. Proč ne? No tak jo, sice jenom o jedno, tak třeba už by to nikdy nemohlo padnout. O 104. To je lepší. Tato hema se mi hrozně líbí. Nevím proč. Máme edíky, ano nemáme obratnost, ale máme okřídený. Pirát Vaslavík. Škoda. Tak zase už to vidím, že v tomhle let's play nic nepadne. Tak nic, nevadí, ještě S2 česká. Tak, cech.
10 minut máme přesně. Tak. Trošku mě bolí v krku. Můžete to možná slyšet. A je to dost nepříjemný. Skoro musím pít. Ne, ty za hubičku. Dobrý, tak, sbírna. Taky za hubičku. 20. No, to bych si možná i vzal. Tak, tady si dáme arenku, na kterou jsme přišli na S30 zapomněli. To si dáme na 2 rány. Co to je? Tak je slabý. A tady zkusíme prachopíra. Kterýho nedáme. Tak, dáme si quest. A pro tento let's play bych se s váma chtěl rozloučit. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a napsat pěkný komentář. Pokud se vám to nelíbilo, tak běžte ven se schladit. Bude nejlepší. Tak, a je zrovna mi dovolá, takže já se s vámi loučím a čau.